Takže ahoj, vítám vás u dnešního videa a dnešní video bude z veletrhu 4Pets, na kterým jsem byla v sobotu, což je tuším 14. dubna bylo. Takže byla jsem tam, je to teda v Praze, takže pro všechny ty mimo pražský jsem to chtěla natočit, aby se viděli, jak to tam vypadá, protože mi fakt líto, že je to jenom v Praze. A mohli by to udělat aspoň jako v Brně nebo tak, ale tak jako je to jenom v Praze, takže pro všechny ty, co se tam nemohli dostat, nebojte se, mám tady pro vás vlog. Chci se mluvit, že je to tak krátký, nebo že je to kratší, ale bylo tam fakt hodně lidí, bylo to takový chaotický a nechtěla jsem, aby mi někdo vzal mobil, nebo prostě, aby jsem se někde tam ztratila, nebo tak, no prostě. Je to taky kratší a je to teda točený na mobil, takže ta kvalita není úplně perfektní, ale nechtěla jsem tam tahat foťák, protože tady je fakt velký, těžký a nechtěla bych se starat o to, abych šla správnou cestou nakupovat věci, koukat na věci a ještě tahat foťák. Takže je to teda nemohlo, snad vám to nevadí a koupila jsem si tam teda dost věcí, což je důvod toho, proč haul bude jako zvláštní video až příští týden, protože to by bylo zase podle mě moc dlouhý, kdybych to tady tak okecávala, pak byl vlog a pak ještě haul, to by mělo třeba nevím, 4 hodiny, takže haul bude jako samostatný video příští týden, takže se na to určitě těšte, určitě dejte odběr, pokud ještě nemáte, abyste to nepropásli a to už je všechno, jdeme na to.